Žana. To by neplýtvalo. No tak. Škoda. Ondrovi jsem teď musela koupit, říkám, to je hrozná vymaženou koši. Budou fotit. Všimli jsme máme dole, tak tady tu. No jo, už to bude. Už to bude, už fakt, no tak už to musí, už je popít. Už to tady voní. Už to bude. Už to voní těma pevnýkama. To voní tady těma pevnýkama. Jo. Dobrý večer, vážení rodiče, milí hosté, babička a dědečkové. Vítáme vás na našem představení Perníkové chaloupky na motivy pohádky Boženy Němcové. Přeji vám pěkný zážitek a doufáme, že se to dětem podaří, protože mají z toho opravdu velikou radost. Takže nechte se překvapit. Za bílými skalami a zelenou loukou stála malá chalouska a v ní žil chudý drvoštěp se 2 dětmi, Jeníčkem a Mařenkou. Každý den otec chodíval do lesa na dřevo. Když byly děti malé, zemřela jim maminka a aby byly děti pořád jen samotné, otec jim přivedl domů novou macechu. Ta ale nebyla hodná, neměla ráda ani otce, ani děti. Otec brzy začal naříkat, jaký to má těžký život. Jednou měla ta zlá macecha dětí už dost a poručila muži, aby je zavedl do lesa a víckrát je domů nepřivedl. Muž o tom ze začátku nechtěl ani slyšet, ale žena nedala pokoj. Až jednou svým dětem řekl: Vezměte si děti bánky, dneska půjdeme do lesa na jahody. Poslušné a hodné
ostatné děti z toho měly velkou radost a hned běželi pro čbánky. Šli dlouho a dlouho po lesních pěšinkách, až přišli na paseku. Tam je otec zavedl na místo, kde bylo nejvíce jahod a řekl jim: Tady pěkně, Jeníčku a Mařenko, sbírejte jahody. Já půjdu tamhle dříví porážet. A ničeho se nebojte, však mě uslyšíte. Děti začaly sbírat jahody a otec kousek poodešel. Mezi stromy ale přivázal palici, která díky větru stále vydávala zvuky, jako když otec poráží stromy. Děti nic zlého netušili a pořád sbírali jahody, zatímco se nešťastný otec vrátil domů. Když měli Jeníček i Mařenka své čbánky plné, šli otce hledat. Šli tam, kde slyšeli rány palicí, ale táta tam nebyl. Jeníček říká Mařence: Kde pak si ten náš táta bude, snad nešel domů a na nás zapomněl. Co to říkáš, Jeníčku, to by náš hodný tatínek nikdy neudělal. Určitě je někde poblíž a už nás hledá. Táto, Táto, tatínku! ale tatínek se neozýval, jenom kukačka si někde v lesní houštině povídala a síček houkal. Děti čekali na pasece na tátu a jedli jahody ze čbánku. Až byly oba prázdné, šli je tedy znovu nazbírat a tak jim čas rychle utíkal. To jsou asi opavdická. Když se ale začalo stmívat, dostali děti strach a rozhodli se, že půjdou tátu hledat. Sluníčko se schovalo, už se blíží večer. Táto, tatínku, pojďte už domů. Asi jsme Jeníčku zabloudili. Budeme muset zůstat zase přes noc. Já se bojím. Tma houstla a Jeníček s Mařenkou marně hledali cestičku domů. Zabloudili. Byli sami v lece a noc už nastávala. Šli houštinami, báli se a když už nevěděli kudy kam, řekla Mařenka celá nešťastná Jeníčkovi: Jeníčku, vylez na strop, jak nejvíš můžeš a podívej se, jestli nezahledne světelko z naší chaloupky. Nebojíš se?
Nebojím se, Mařenko, jen počkej, hned budu nahoře. Jeníček vylezl na strom. Dlouho se rozhlížel a najednou v dálce zahledl malinké světelko. Rychle slezl ze stromu a pověděl Mařence, co viděl. Hned se dali tím směrem. V tu chvíli se taky protrhly mraky, ukázal se měsíček a posvítil jim na cestu. Po hodině přišli k veliké louce, na které stála pěkná chaloupka. Došli až k ní a podivili se. Byla celá z perníku. Do pelníku. Chvíli se na ní dívali a potom Jeníček vylezl na střechu chaloupky a ulomil si kousek perníku. A to je dobrý perníček. Ulom si, Mařenko, kousek. Ale co když na nás přijdou? Já se bojím. Když si kousek perníku ulomila i Mařenka, z okna vykoukla ošklivá babice. Stará ježibaba to byla. A hned se ptala. Kdo pak to loupe, perníček? To nic, babičko, to je větříček. Odpověděla tenkým hlasem ježibabě Mařenka. Bábě taková odpověď stačila a zašla zpátky do chaloupky. Jeníček s Mařenkou se do sytosti najedli perníku a nakonec
usnuli pod oknem perníkové chaloupky. Ráno opět Jeníček vylezl na střechu a uloupil sobě i pro Mařenku kousek perníku k snídani. Ještě jí ani nestačili sníst, když se před nimi objevila zlá ježibaba a už oba držela za ruku. Chutná, dětičkám, chutná. Jen se nebojte, u mě vám bude dobře, moc dobře. Ha, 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 ha. Bala ježibaba, pracovala pokud, mucha zamkla do komůrky, do kuchyně holku. Složetala kocourovi, to my dobře víme, řekla jen tudy krmíme a potom ho sníme. Tancovala ježibaba, až jí kosti krásí, doma chutě na perníček, ten se chytne v pásy. A zavřela oba do chlívku. Ach, jak jim bylo smutno. Ježibaba měla radost, že je chytila a jen se smála. Zasmála se ježibaba, hi, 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 ha, ha, ha. Poskočila ježibaba, hi, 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 ha, ha, ha. Podej mi svou ručičku, podej mi líheničku, ukáž nás ty tlustý dost, nebo ještě sama kost. Hi, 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 ha, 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 ha. Ráno vytáhla Mařenku z chlívku, ale Jeníčka v něm nechala. Mařenka jí musela pomáhat a babice vařila samá dobrá jídla, kterými krmila Jeníčka, aby brzy stloustl. Byla to zlá čarodejnice a chtěla děti sníst. Stále si pomlaskávala a denně zkoušela, jak Jeníček tloustne. Ukaž mi, Jeníčko, ukaž, podívám se. Chtěla zkusit, jestli už je Jeníček dost tlustý, ale Jeníček byl chytrý a nastrčil vždy bábě jenom kousek dřívka. Babice nic nepoznala, řízla nožem do dřívka a bručila, že Jeníček je pořád hůbec. Ale jednoho dne ráno nakázala Mařence, aby nanosila hodně dříví, že dnes upeče koláč. Potom zatopila v peci, připravila si velikou lopatu a když byla pec rozpálená, ha, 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 Teď si přineseme pečínku. šla do chlívku a přivedla Jeníčku. Jednou z rána rozkálila baba pec, všechny kouty vymazala z kraje až na
lopatu a otevírá pec. Šklebí se na Jeníčka a říká mu. Pojď, děťátko, sedni si hezky na lopatu a podívej se do pece, zdali je dost teplá. Peču vám koláček. Chytrý Jeníček si schválně sedal na kraj lopaty a vždycky hned spadl. Čarodějnice se zlobila a hubovala a tu dostala Mařenka dobrý nápad. Tak nám, babičko, ukažte, jak se na lopatě sedí. Ukážu, děťátka, ukážu, jen hezky podržte. Děti přiskočily, podrželi lopatu, Ježibaba si na ní pěkně sedla a Jeníček a Mařenka šup a strčili Ježibabu do pece a zavřeli úzká. Ale na to již děti nečekali. Vyběhli z perníkové chaloupky ven a utíkali pryč z lesu. Běželi po první pěšince, kterou našli a ani se neohlédli. A byla to naštěstí ta pěšinka, která vedla až k ním domů. Jeníček a Mařenka přiběhli do chalupy celý udýchaní, tatínek tam smutně seděl a plakal. Když uviděl, že děti našly sami cestu domů a že jsou zdravé, měl ohromnou radost. Z domu hned vyhnal zlou macechu, která neměla jeho děti ráda, a spolu s Jeníčkem a Mařenkou žil v chalupě šťastně až do smrti. A perníková chaloupka se zlou Ježibabou zmizela někde v lese a už o ní nikdo nikdy neslyšel. I když jsme ještě malé dětičky, vtízli jsme bábě recept na její perníčky. Děkujeme, že jste nás přišli navštívit, že jste nás přišli podpořit a už vám přeji jenom krásný konec školního roku a pěkné prázdniny. Pozor, ale všichni. Pomalu, každý si dáme perníček, je jich tam do. Máš perníček?
když jsem byla malá, tak vroucně jsem si přála zpívat v ópeře. A když jsem byla větší, šla jsem na radu něčí, zaklepat na dveře. Kdo si řekl dále, já ocitla se v sále, začala jsem zpívat o Rií, o Jeníkovi a Márii. A pak čekám s bledou tváří, kdo se ustrne, nikdo se však nerozzáří ani lustrne. A má naděje hasne, jen jedno je mi jasné, je po kariéře v opeře, je po kariéře. Tam da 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 la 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 la